funkce, které na iPhoneu používám už roky. Hodně lidí je nezná, tak jsem se rozhodl natočit tohle video, aby se rozšířily mezi více lidí. Assistive Touch je pohyblivé tlačítko na obrazovce, se kterým můžete libovolně pohybovat, má spoustu funkcí, jako například tu, že šetří postraní tlačítka a Home Button, což se velmi hodí. Zapneme ho tím, že půjdeme do nastavení a buď ho tady nahoře vyhledáme, a nebo půjdeme tady krásně do přístupnění v češtině a tady půjdeme do Touch. Tady je Assistive Touch, který si zapneme a máme tady tlačítko, se kterým můžeme libovolně pohybovat. Jak tak vidíte, máme tady spoustu funkcí, můžeme udělat screenshot, máme tady nějaký custom, máme tady zvyšování hlasitosti, snižování hlasitosti, máme tady vypnutí zvuku, pak tady máme Siri, kalkulačka. Možná se ptáte, proč tady kurva říkám kalkulačku, ale víte o tom, moc lidí o tom neví, že když překlopíte telefon, jo, když to takhle obrátím, tak vidíte, mám tady telefon. A máte tady spoustu hromadu funkcí, které se hlavně třídě můžou hodit, jo. Takže jakože samozřejmě existuje tady například fotokalkulačka nebo fotomet, tam to vypočítá, jo, takže 27 plus 4, kdybyste nevěděli, je 31, jo. A ještě k té kalkulačce, když tady napíšete nějaký úplně dlouhý příklad, jo, a vy prostě v tom čísle poserete to poslední číslo, tak místo toho, než abyste to celý mazali a psali znova, tak stačí slidenout do leva nebo prava, tam, kde je to číslo. Klidně vám to ukážu. Jo, je to velmi jednoduché. Hudba. Určitě se vám někdy stalo, že vám došly data, nebo prostě jste nebyli připojeni k internetu. Pokud víte, tak i když jdete do hudba tady, tak tady víte, že si to musíte prostě platit, je to prostě na hovno, jo. Ale víte o tom, že to jde i v obejít? Buď si stáhnete aplikaci, která se jmenuje Documents, je to normálně na App Store, když si tady napíšete Documents, jo, je to tady, vidíte, má to fakt málo, má to 200 MB. Když si ji zapnete, tak já tady mám teda už songs, jo, mám tady hudbu, ale vy tady vpravo dole si dáte browser a tady si můžete například, já si ty hudby buď stahu na Ulož to, nebo já mám YouTube Premium, si ji stáhnete, pak si vyberete soubor, stáhne se vám to většinou do downloads a jo, můžete poslouchat písničky. A pokud chcete mít hudbu v hudbě, neboli v aplikaci Hudba od Apple, tak stačí jít iTunes, který si stáhnete na počítač, přetáhnete sem nějakou hudbu, tady do skladby si přetáhnete hudbu, a tady musíte mít teda zobrazený telefon váš, no mé přes nabíječku se připojíte k počítači, je to mnohem lepší to mít v hudbě, ale zároveň je to prostě zdlouhavější, takže tutoriál máte v popisku. Minutka. Možná se ptáte, v čem se vyplatí minutka. Určitě jste chtěli někdy pouštět písničky, když jste usínali, ale neudělali jste to kvůli tomu, protože jste nechtěli, aby váš telefon zbytečně plýtval baterku přes noc, protože vám hraje hudba. To iPhone s tím počítal, takže přišel s tímhletím. Vy si tady krásně pustíte nějakou hudbu, jo, a potom půjdete do clock, půjdete do timer a tady dáte, kdy chcete ho ukončit, tak tady pojedete dolů. A tady dáte stop playing. A to když nastavíte a dáte to na nějakou třeba nevím 5 vteřin, tak za 5 vteřin se ta hudba vypne. Jak jednoduché. A také pokud nevíte, tak když máte třeba vyplej telefon a potřebujete rychleji do minutky, tak stačí jí, tady má minutu, jí podržíte a tady si nastavíte, kolik potřebujete, jestli potřebujete minutu, dvě hodiny, jo. Nastavíte si to a dáte tady start. Widgety. Widgety jsou věc, kterou používám skoro furt. Je to kvůli tomu, protože když tady sjedete, tak tady vidíte všechny widgety. Airdrop. Je to funkce, kterou vám tady sice ukázat nemůžu, ale je to skvělá funkce, který můžete posílat, když jste třeba na dovolené a chcete poslat někomu fotku v plné kvalitě bez připojení k internetu. Tak i když nejste připojeni k internetu, tak se připojte k internetu, zapněte si Bluetooth a zapněte si Airdrop. Asistovaný přístup. Asistovaný přístup, pokud nevíte, znamená, je to věc, která se fakt hodí lidem, co často půjčou telefony nebo dávají telefony do cizích rukou nebo prostě kamarádům, aby si třeba zavolali, třeba já u toho, já to dělám furt. Co uděláme? Sjedeme, tady máme asistovaný přístup tady a vlevo dole je options, tady je, co ten daný člověk může všechno udělat, dáme tady start, dáme tady heslo a jo, máme to. Teďka nemůže jít pryč, nemůže nic, nemůže jít ani do notifikací, nic, jako může si tady zavolat, ale to je všechno, nemůže nic. A pokud to chcete teda vypnout, tak
stisknete pravý tlačítko a teďka to kontroluje triple, tím to vypnete lonely screen. Je to aplikace, která vám zobrazuje obrazovku mobilu na počítači. Je to přímo aplikace, kterou vidíte tady. Je to taková aplikace, kterou si stáhnete normálně do Windowsu a jediný, co stačí, tak to zapnete a tady v mobilu půjdete tady sem. A tady se vám ukáže lonely screen, na to kliknete a je to tady. Když vypnete mobil, teďka mám vyplay mobil, teď se to odemkne. Jo, paráda. A jestli nechcete na počítači vidět obrazovku vašeho mobilu, ale naopak, tím pádem, že chcete na mobilu vidět počítače, nebo prostě obrazovku z počítače, tak tomu doporučuji aplikaci Remote Desktop, která je přímo od Google. Do mobilu si ji normálně stáhnete přes App Store. Funguje tohle i na Androidy. Potom na počítači půjdete na Google. Na Google tady půjdete do zpráva rozšíření, tady půjdete do internetový obchod a tady si najdete právě že tuhle tu aplikaci. Si najdete, tak tady ji budete mít normálně vzdálený přístup. Takhle se jmenuje váš notebook. Můžete si tady nastavit i heslo. A když to máte, tak potom na mobilu stačí zapnout tuhle aplikaci, kliknout na notebook nebo počítač a připojíte se tam. Takhle. Když to uděláte, tak ano, vidíte počítače plochu. Jelikož mám dva monitory, tak tady vidíte i scénář web na ploše. Když jdete do Safari, Zendy Kysilko, a chcete tenhle ten krásný nádherný web, kde se dozvíte všechno, například co si koupil kozel za skin, nebo že kozel bude youtuber od nového roku, což se tak nestalo. A pokud chcete tuhle tu stránku mít na ploše, tak půjdete tady dolů, tady se jdete dolů a tady krásně dáte add to home screen. Tady si ji nějak pojmenujete a dáte add. A ano, tady už ji máte, když ji otevřete, tak se vám normálně otevře, když to takhle vypneme, tak se podíváme. Když se podíváme takhle, krása, parádička, máme ji zde. A poslední funkce je Shortcuts. Je to aplikace, kterou nastavujete celý iPhone, například když ho zapojíte do nabíječky, takže vám to dá nějaký oznámení, odkaz a tak dále. Můžete si prostě přizpůsobit svůj iPhone a já vám v dnešním videu ukážu, jak na to, aby začala hrát hudba. Je tady skvělá funkce, kterou úplně miluju, když půjdete tady do autorizace, dáte Create Personal Automatization, tady půjdete dolů a tady dáte třeba Charger a když se vám telefon bude nabíjet, tak tady dáte Action, dáte tady Media. A tady dáte play music. A tady dáte tuhle hudbu. Takže dáte tady, dáte next, ask before running, ne. A dáte done. Tohleto dole musíte vypnout, protože tady se vám nahoře ukáže, jestli to chcete zapnout. A teďka to dáte krásně do nabíječky a poslouchejte. To je tak skvělý, ty vole! Můžete to nastavit i že jo na odpojení, počkejte, já vám to ukážu ještě rychle. Dáme tady Rickroll od Fluxuse, jeho custom. A teď když to budu chtít odpojit, tak...